Zdravím všichni, udělal za pevnost a dneska to společně s Dalem. Zdravím všechny sousedy a sousedkyně, tady je opět zlý sousedal. Ojojoj, už teď mám s tebe nahnáno. No nic, pojďme na to video. Jo, ty vado, kombi furt opravdu něco budu dělat, jo, venku je tak hezky. Ale napadá mě, že bych mohl tady opravit aspoň tu telku, když už mi nefunguje. A chtěl bych to nějaké to nářadit, jo, koukám. Tady mám nějaké nůžky, tyjo, tady mám torč, modrá barva, nemám tady třeba někde nějaké věci, tyjo, musím najít něco, abych opravdu tu televizi dělal, tež tady koupil na to také teď předělává. No je to tady bída, třeba bych nařadil, zkusím se stát za sousedem a třeba na mě bude hodný, jo. Doufám teda, že bude v klidečku, jako jo. Posledně už byl celkem v pohodě, tak doufám, že je takový aj teďka. Akorát nevidím tady mě nikde zvonek, takže já mu zaklepu asi na okno. Sousede, čukňu, co hele. Tu chceš? Vypadni! Pojď ke dveřím, hej, pojď sem. A v klidu, hej, v klidečku, jo? Co to je za hovadiny? Pomalý, abych si mi neutekl, co chceš? Okej, sousede, hele, já bych potřeboval nářadí, jestli tady máš. Nářadí? Tak pojď se mnou. Potřeba bych šroubovák, já nevím, nějaké matice, kladívko a takovéhle věci, jestli bys to někde náhodou neměl. Dobré, kouknu se. Nemluv na mě, bo jsem nasraný. Ale dost, hej, ale dám ti to, pokud to najdu. Jo, a proč tady máš furt na zádech ten nůž, ty ho máš nějak rád, že, ten nožík? Jestli chceš, tak jestli můžu vykuchat, jestli budeš mi přibrat poznámky, ti říkám. Ne. No tak si, já mám takového OK, tak jo, tak se pojď potom nářadí, prosím tě, jestli tady někde není. Já půjdu teda za tebou, aby se neřekl teda. A... mám tady lopatku, chceš lopatku? A jo, hodí se, klidně, lopatku si vezmu. A samozřejmě vrátím, jo, jako to. Dík, sousede, jsi hodnej. A vrtačku tu někde teda nemáš, že bys měl, nebo nějaké... A dobře, nebudu se ptát radši. A jinak, sousede, ty máš teďka jinak jakože pohodový den, jo, jakože jsi v klidu. Jsem v klidu. Jo, tak to je dobře, no, tak to má být. Určitě nemáš žádné krámy nebo nic. Jo, a jakože, no, radši dobré. Dobré, už nic nemám. Okej, tak díky aspoň za tu lopatku, já už tě nebudu tady otravovat. No dobré, vidím, že nemáš... pal pryč. Jo, už jdu co pryč. Co mi to bereš? Já jste jenom... No nic, tam byl pavouk. Jo, tam byl pavouk, já mám zhořený, co tam bylo, vrať mi ty klíče. Okej, ale nechoď na můj pozemek. Okej, tady máš ty klíče, ale já jsem se, že to je pavouk, víš, já jsem byl... Počkej, a jo, jak se to vyhazuje? Tak. Tady máš ty klíče, no, sorry. No, jsem se nechtěně přibral. No, tyjo, ty jsem se nějaký přichopal, tyjo, WTF, co s ním dneska, tyjo. Takový agresivní zase. Co budu dělat já? Jako mám tady kompa opravně, tady. Chlastat to se mi nechce, tyjo, v takovém, když ještě den. Pojďme se na půdu, tady máme hezkého, tyjo, tady na té půdě nějaké zajímavé věci, kolečka tu mám. Že bychom trošku si udělali srandu ze souseda. To by ještě mohlo být dobré, když je takhle naštvaný, to by byla sranda, tyjo. Bez toho by to nešlo, abychom si tu srandu z něho neudělali. Takže jo, mrkneme za sousedem, tyjo. Bude určitě zajímavé. Budeme ho provokovat a zkusíme mu něco nakecat, nějaký hovadí, nebo je prděl. Takže jo, hele. Ty on spí, WTF, tak počkej, uděláme na nějaký prank. Hele, nechal otevřenou, to je vůl. Tak, co tu máme? Tady má čaj. Tu má za blbosti, tyjo. Nějaký X-ray, tyjo. Koukám, že to má... Co to tady sakra? A jo. To jeho večeře, ukradne mu večeři, to bude sranda, tyjo, podívám se tady dát s týma. To jsem se fajně prospal teďka pesnitý, takhle, tak. Já si jdu dát nějakou večeři, to jsem si tam nachystal předtím. A je. A kde tady mám večeři? A kde je moje večeře? Co ty tu děláš? Rychle ven, ty vado. Jde si srandu ze mě, ty šmejde. Kurník, sakra, hojil jsem na sebe slownes. Ha, vypadni. A sousede, nech mě dobře. Já jsem tam, bys tam zatoulal pes. Tobě se zatoulal pes, kdy mi do balaku? Mám ti zabít psa? Ano, mě se zatoulal pes. Mám ti zabít psa, sousede? Jo, tvoj, mě se tam zatoulal pes, jmenuje se Azor. Jestli bys ho viděl, tak mi řekni, takový černý pes. Kde je moje lopatka? Já jsem ti chtěl vrátit právě, ale ty jsi spal, no, tak jsem se koukal, jsem na ně. Okej, stop. Jo, ten nůž odlož zatím, prosím. Okej, sousede. Hned ti dám teda tu tvou, hele, to je slepice, lol. Není to ráno tvoje? Není to tvoje jsou... Dej mi moji lopatku. Hned bych ti rád dal, ale počkej, já to mám nějak za... Hej, já mám nějak dolepenou tu lopatku, já to nemůžu prostě vyhodit. No já tak to musím nějak zabiju, oddělat. Budeš
lopatkový pevnost. Už se mi to povedlo, ale dívej se. Hej, prosím tě, sousede. Počkej. Ne, nech mě. Vidíš tady tu slepici? Vidím ji, no. Hej, co kdybychom si udělali dneska pořádnou grilovačku a trošku se uklidnili. Ne, to je sekretářka Lojza. Žádná slepice nebude. Ty jsi koupal slepice teďka, jo, sousede? No, to už je rok zpátky, ale teď mi dej, moji lopkám. Cože ti mám dát? Moji lopatku, nebo ti tyto klíče narvu do tvého a***ního otvoru. Však jsem ti teďka tu lopatku dal, jsem ti vracel. Dám ti své nůžky, no, ale si chceš. Jo, máš pravdu, dal mi tu svoji. Tak ten máš moje nůžky. Jsi špinavě. Okej, tak jo, tak jsem je hezký zatím a... Tyjo, ten je nějaký naštvaný, takový psychopat, to se není možné, tyjo, co je s tím sousedem tady. Prostě nepochopíte, co mu zase je tomu sousedovi, tyjo, taková špatná nálada. Zkusíme to nějak vypátrat, nějakým tajným pozorováním, budeme... Co tu chceš? Co se nám je čumíš? Sbírám hřiby. Co se nám je čumíš? Sbírám hřiby. Vypadni. Sbírám hřiby, nech mě! Vypadni. Nech mě, sbírám hřiby. Tak. Nemluv na mě, vypadni. Sousede... Vypadni tak, ze sousedovské republiky, ti říkám. Okej. Tyjo, ten soused je nějaký agresivní, tak já radši tyjo, půjdu sám chvilku lehnout, jsem nějaký unavený. Tak další den se na ním stavíme, se tak budu v pohodě a donesu mu nějaké dárky. A což jde mu teď jeho krocena, takže pohodička, mňam, tyjo. To je ale velká porce, to je s ním sám, takže nic, jdu sám chvilku natáhnout a ráno se na ním stavíme a uvidíme, jaký bude, snad bude v pohodě, ty kokos. Takový naštvaný soused, to je moc dobré. Ty už venku už je krásně, ty jsem spal snad do 10, to by mohlo být v pohodě. To je jeho jídlo, to je výborné, jako, ale už ty ohrysky to už nemám rád tady. Musím někde vyhodit ty kokos, nevím, někam to hodím tady, třeba do sklepa. Už se s tím teda nebudu. A pojďme se podívat za sousedem, on jelikož je pořád doma, tak by mě zajímalo, jestli třeba dneska má lepší náladu. Já si myslím, že nemá žádný důvod mít špatnou náladu a být prostě psychopatem, to zjistíme brzy. A stále nechápu, proč tady má tady ty lepky, X-raye a podobně. Proč tady mám vlastně nemocniční vybavení, co zjistíme sami. Takže pojďme se sousedem podívat. Tak, tady zahrabu tuto mrtvolu pěkně, tak. Tak, teďka to zavřu, tady tuto stěnu. Já jsem soused, jo. Sousede, jsi tu někde? Co chceš? Vypadni z mého domu. Já nejsem v tom baráku, já jsem ještě venku, já se chci zeptat, jestli jsi doma, jako, asi tě slyším někde, tak kde jsi? Kde jsi? Na zahradě jsem teďka. Tak pojď před barák. Jo, už letím, hele, sousede. Mám pro tebe speciální dárek tady. Ahoj pevnosté, čau. Co jsi stalo, že jsi takový hodný dneska? Pevnosté, budeme kamarádi. Hej, jo, klidně budeme. Já jsem tě vždycky měl rád jako souseda, víš? Jo, tak okej. Sousede, ty jsi dneska dobře vyspal, že? Nebo takhle? Hej, já jsem vyspaný do růžová, sousede. Dobře, počkej, já jsem na chvilku běhnu v zákeř, já mám takový pocit pravdomilosti, já jsem se mu vychcat tady v zákeř, jo, tak počkej. Ne, nechci mi do mého keře, sousede, prosím, díky svému keři. Tak já půjdu tady do lesa jenom a hned se vrátím, jo, okay? Díky stromu do lesa, jo. Tam jo, čau. Okay. Tyvo, počkat, vidíme toho souseda, prostě, co mu dneska je, včera byl prostě úplně na ostří, že by mě nejradši zabil a dneska úplně v pohodě prostě kamarádsky, je, nazdar sousede, v pohodě, co? Čau, prostě... tak co, jak se vysrál? Já jsem jenom chcel, ale hezky, že se ptáš, hele, díky za ptání. Jinak, jsem ti včera si půjčil kapesníky, tak tě vracím, jo, však nejsi naštvaný určitě, tak tady... Jo, fakt, hele, vůbec nevadí, díky, jo, se, a tak, když máš dneska to bylo na ladu, vysvětlíš mi, co tady tohle znamená, tady to před tím barákem, ten... Hele, já jsem sede, já potřebuju si dělat rentgen, já mývám totiž nedostatek krve, takže já musím si vždycky nějak doplňovat a toto jsou stroje a já jsem uvažoval, že si udělám soukromou nemocnici. Že jsem to nestihl dát dovnitř, takže ještě. Jasné. Je to tady, dám dovnitř. Takže ty vlastně užíváš nějaké léky, že jo, předpokládám, nebo takhle. Hele, jo, používám léky na moře, mozek, jako chápeš, a občas jako kdybych byl nějaký nasraný, tak to jsou ty vedlejší účinky. Jo, takhle, tak teď už to všechno chápu. Jo, tak to potom, co chápeš? Jo. Ale nic, že prostě venku je tak hezky, protože venku nejsou mraky, víš, to jsem to pochopil, ale jako. Jo, tak. No. Jo, no jo, máš pravdu, venku nejsou mraky, to je tak bílé, tyjo, já si připadám jako hippie, sousedě. Jo, tak jako to je hippie. Fajn, tak užívej dne. Jak zamrát? Já si půjdu ještě domů tak jakože osprchovat, sice tam nemám kde teďka, protože jsem mi ta kavana, jsem přestěhoval, teďka jsem že oddělával ty dlažby z koupelny, abych tam dal nohu. Hele, jako sousedě, klidně se můžeš osprchovat ke mně. Jo, fakt můžu, tak super, tak díky moc, jsi moc hodnej, já toho využiju. Jo, pojď se mnou. Tak jo, super, super. Já si mezi tím dám. Zase nějaké leky, ale tady sousede, kde jdeš zase? Tady sousede. Okej, kde jsi? Jo.
A nemáš ti... taky rozkupanou koupelnu teďka náhodou, jakože? Ne, nemám, tady máš koupelnu. No, jakože sprchový kout taky, jo, vlastně ty to pouštíš tady na zem, jasné. Jo, to se vysuší, to je atlantické sučování. Zatím jdu, sousedá se tu na prášky, tak jo, jo, tak zatím zdar. Jo, tak nic no, tyjo, zapneme si krásně sprchu a osprchujeme se a... Tyjo, nevěděl jsem, že soused může být tak hodný, no. Vidíte to? Právě jsme na to dneska přišli. Soused se chová takhle, když si vezmeš pateléky. Takže musíme si na něj dávat pozor, ať se nám takhle... Sousede, co tu děláš v mojem domě zase? Ale já jsem se... Jak to, že tu zase si já ještě se u mě sprchuješ? Ježíš, já jsem si dával, ty jsi mi říkal, že můžu. Ne, sousede, já si dělám srandu. Já jsem si udělal srandu, že jsem si zase Ty už se prosím tě dneska neber, a dokud jsem teda v tvém baráku. Ty kokos, mám tady infarkt, no nic, zase jdu prvě teda tady do lesa, na čerstvě vzduch. A nevadí ti jako, že sousede, že tady běháš tak na hej? Ne, mě to fakt nevadí, já se jdu projít do lesa. Sejně se u kokos! Ty vole, co to? Ne, dělám si srandu, sousede, já si dělám srandu. Ty jsi fakt psychopat, sousede, ty jsi psychopat. Ne, jako sousede, fakt já si dělám srandu vždycky, jako já nejsem psychopat, ale já si dělám jenom vždycky stavě. Hele, já se radši jdu tady proskakat po lesích, zatím zdár, sousede. Jo, čoko, soused. A to by bylo pro dnešní, ahoj soused z Minecraftu, i všechno. Dneska to bylo společně s Dalem. Čau, čau. A my se s vámi společně loučíme, jojo, tak zatím, ahoj. Jojo, a nezapomeňte dát like. Jojo, ten like rozhodně dejte, ať nenaštvete souseda, ať má dobrou náladu, že jo. No přesně tak. Oh, jožišmarja, já radši jdu. Every brother is caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.